Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího dílu Minecraft History. Dnešní díl je poslední díl z alfa verze. Proč je to poslední díl? No, protože se vrhneme na náš poslední challenge v této alfa sérii, protože příští díl už bude z beta série a už by to mělo být nové. Jak si můžete všimnout, jsou tady jako pokácené trošku stromy a vzadu je trošku upravená ta už jezírko. To si můžete podívat, jak to bude teď upraveno. Tak už jste to viděli, já jsem jenom jednoduše tady trochu upravil jezírko, aby jsme se rovnou mohli pustit tady do toho stavění. Takže jo, já si tady přinesu suroviny a můžeme se pustit do toho. Jsem zpátky a my už tady máme nachystané suroviny, samozřejmě mám tady nějaký crafting table a pec, kde jsme potřebovali přetít sklo, samozřejmě nějaké to dřevo, písek a rozhodl jsem se, že k tomu přidám k tomu challenge, ještě dám tu dřevěnou budku, co tady bude mít na to hlavně ryb, jakože propojím s těma s domem a s naším těžebním ústavem. Pro duševně choré, takže jdeme na to. Jak bychom mohli začít? Já myslím, že bychom to mohli dát odsaď asi tu hadku, protože tady je to takové menší vyvýšené. Já si myslím, že tady ještě trošku upravím ten povrch tady té vody. Já jsem tady ještě trochu upravil to dno, aby jsme to měli vlastně ještě o kousek jako nižší, aby to vypadalo trošku víc jak normální jezírko. No a pak se otočím a já tady mám tunel zvířat. Já jsem myslel, že jsem si posledal, jsem říkal, co tam je pořád za randál, když se otáčím a ono tam má tuna zvířat. A tam máme dokonce plavající prasátko. No, my se pustíme do té stavby té chyše, já bych možná začal tím, že si rozkraftíme dřevo samozřejmě. A tím nám asi 64 dvakrát bude stačit, takže zatím to musí stačit takhle. A my se do toho vrhneme. Já bych udělal, že si napřed uděláme jakože most, který bychom vedli asi odsaď. Ten bude asi nejlepší. Uděláme cestu takhle 3x3. No 3x3, 3x. Uvidíme, jak dlouho ty bude. To bude jakože vstup, jako spíš sloupy. Vstup ne, vstup bude jako uprostřed, tady budou ještě jako takhle dva bloky. Tak, takže teďka si to uděláme přesně takhle, jako já chci. Tady budou, čekat, já si to musím napočítat, abych neudělal blbost. A jednu podpěru ještě zde a jednu tam, tak bude to mít pěkně podpěrované, ale tak, aby nám to přece jenom drželo, že jo, musí to pořádně držet. Tak, jednu podpěru sem, ještě to možná budeme samozřejmě představovat, ono máme základní plošinu.
aby jsme to měli a měli dobře, že jo? Tak, chybujeme mi ten plutek. Tady by byla ta základní plošina. Tak, a tady bych to ještě rozšířil. Tady by byla jakože výňatek, takhle 3. A pár uděláme takhle. Uděláme 3 ještě takhle. Tak. To bude jakože ta vyvýšenina, kde budeme zlobit. Možná ještě takhle jednu posunu. A takhle uděláme podpěru. A takhle uděláme podpěru. Tak, to je jedna. To nevypadá úplně blbě, když tohle vypadá docela blbě. No, já myslím, že tady ukopneme ten jeden blok. Aha, to vypadá trošku líp. Tak. Která strana je lepší? Když já si zakryju jedno oko, a zakryju si druhý oko, to oboje vypadá tak prapodivně. Co když přidám ten blok sem? A uberu ten blok tady. Tak to vypadá divně. Tak to uberu ještě tady. No to nevypadá úplně zase tak špatně. Tak. Já myslím, že takhle to je fajn a ještě to stejný nebo podobný uděláme zde. Takže. A kolik to máme bloků akorát, musím spočítat, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bude nebylo menší. To je špatný. No nic, takže budeme muset to udělat jako. Jak bych to udělal? To je úplně stejně, to znamená tady jeden blok, takhle dva. Takhle dva. Tak. No, tady bude podpěra. A kdy přesně. A tady bude podpěra. Říkám to dobře? Neříkám to dobře. Říkám to totálně blbě. Tady bude podpěra. Jedna. Druhá. Sbíráme si třídy. Ona jsem, no, když to od dřeva vyjde, tak akorát, to ten písek jsem brát nemusel, ten jsem si tady naděžil. Tak. Až to, jak to vypadá. No, možná tady uděláme jako jednoduchý, takhle. Takhle jenom podpěru. A ještě takhle. To vypadá jako, že to dost lituje. Jo, tahle se mi to líbí. Nevím jak vám, ale mě se to docela líbí. Tak, takhle je to fajn. A teď uděláme. Teď to uděláme jak? Já myslím, že bychom mohli ten kraj takhle pěkně obestavět. Tady bude prostě ta budova, kterou teďka nějak postavíme. To je paráda, dáme si tady takhle prostě budou dvířka, asi okýnka. Asi velká okna, to bude opravdu nějaká rybářská chatrčporána. Takhle, to je fajn. Já to ujde. Tak musíme si přepalovat nějaké ty skla. Už je to spravený, už je to trošičku symetrický. A nebo že já nechápu, jak jsem to povedl. No, tady bych dal takhle okolo jenom bloky skla. Na ten vršek uděláme to takhle celé jako z dřevěn. Už tady bude padne sice hodně dřeva, ale ještě nějaké doma máme. Jenom takhle spodek bude, ty dva bloky budou z plenku. Tak, paráda a ještě dodáme tady bločky. To je fajn, to se mně docela líbí.
Tak. Tady budou takhle celé ty skla. 3 a 3, to je fajn, to se mě docela líbí ten design. Teď si vykraftíme kolik? 6? 6 dveří. Tak, dveře máme vykraftěný, hodíme je sem. Tak, to je fajn. Ona bych ty dveře udělal tady tyhle celé, nebo jenom takhle krajíčky dáme. To je možná lepší. Bude hezčí, tak to vypadá docela divně ty dveře. No, vidíme tam tyto dveře. Tak. A ještě tady hodíme na krajíčky tyto dveře. Tak, to by bylo. Teď si zajdeme ještě pro to sklo. Tak, tady dáme takhle dokola. To je fajn docela. Tady si dáme ty velká okna. 8, 8, no to nám nevíde. Ještě si pro to sklo musím zajít. Ještě potřebujeme kolik? Tam jich máme 7. 7 jich potřebujeme. Ukaž, kolik máme vypálených? 3. No, já si uvědomuji, že vlastně vy tady nic nevidíte, tak si to zatím trochu prozatímně osvětlíme nějak. Mm-hmm. Tady myslím, že odkopnu ty bloky, tak to vypadá blbě, teď to vypadá líp. Takhle to je fajné. My si tady vezmeme hurá, sklo máme hotový, to by mělo stačit na všechno. Samozřejmě tady budou nějak ty truhly, jako třeba podobně. Je to jen takové jako, jenom jako, samozřejmě v této verzi já obecně na té stavbě nejsem expert, a ještě když tady v té verzi je vlastně víc, když tady moc těch materiálů není, tak toho taky moc postavit nemůžu. Myslím, že takhle to bude hezčí daleko, když to obestavím takhle, ten kraj bude daleko hezčí podle mě, když to bude takhle obestavěný. Tak, tady dáme takhle dříví a skočíme dom pro dřevo. Máme dřevo, můžeme to dokončit. Docela to ujde. Nemůžu říct, že se mi to 100% líbí. Kdybychom byli v jiných verzi, bych to postavil asi trošku jinak. Mám pocit, že jsem se nějak přepočítal zas, ne? K sakru. Mám kraj tady. Tady mám kraj. To? Já se na to po. Já se z toho opravdu asi už potentím. Tak, tady to upravím takhle. Tak, takhle uděláme ještě ten přístřešek, já jsem upravil ty ostatní samozřejmě, protože aby to vypadalo trošku nějak souměrně. No, ještě potřebujeme dříví na vnitřek, aby nám tady rybář nezmokl uvnitř, když nám nemůže zmoknout ani venku. No tak rybář, on asi možná zmokne, jak tomu nemít ty rybu, ale tak, aby se teoreticky nějak usuší. Tak, my tady dáme, takhle vezmeme, doma mám připravené glowstony, aby jsme mohli udělat osvětlení. Tak, tady máme osvětlené glowstone vevnitř, zvenku budou jenom torčky. Přece jenom rybář si tady bude svítit torčkami, že jo, tady si dáme takhle, je to úplně logický, že jo, to dřevo samozřejmě nezhoří, to je úplně normální. To je úplně normální věc, že je dřevo jako nad torčkou, ale tak.
neplatí prostě žádné špotáče, jo? No, nějaké ploty tady mám vycraftěný, ale mám pocit, že to stále tak nějak stačit nebude. Je to staré verze Minecraftu. A nic mi tady nestačí. Tak. Někdo vždycky nadával na to, že Minecraftu moc bloku. No, tak já na to nějak nenadávám, že člověk, který pak designuje, tak se mu ty ploty docela hodí, že jo. Tady mám tam jeden blok chybí, tam blácnem. Takhle to doděláme pěkně. No ty neříkej, že mi ty ploty šly, člověče. Fakt, že jo? Ještě 4 navíc. To jsem ty navíc nemusel kraftit, to jsem si ještě říkal. A prčic. To vyšlo dobře. Tady máme krásně, můžeme rybařit, tady máme jako toto, samozřejmě by to mohla být dobrý tady. No. Ale tak myslím, že tady to bude jako, si to hodí tam, no. Tak co už. Je takhle to postavené pěkně, to má pěkný výhled. Tady je to nějaké nesymetrické, to bude tím, že to nemám delší, tam kratší, no. Nemám. Mám. No to už mám tady jedno. Nějak jsem to tady pokonil. A je tam taky jeden blok. Já jsem teda designer. Všecko pokoním. Všecičko pokoním. No tady to taky jakýsi usekli. Musíme to tady nahradit. Teď tam nedostanu přes ten plot. A možná jsem zapomněl, že to je stará verze, teď ty beru ještě jako vlastně celý blok. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Tak. Tak už je to fajné, tak se mi to nelíbí. Ještě o jeden blok to posunu. Říkám, ještě o jeden blok to posunu. Bude rychlejší takhle. Takhle to je lepší a rychlejší. No, já tady mám ten sloup. No, nechám to takhle. Nenechám, tak se mi to nelíbí. Kutám to a hradím to zde. Tak je to hezčí. Zahradím, vykutám dříví a můžeme jít na střechu. No, šutrý na pec mám, docela se mi to i líbí. Je to docela pěkná taková rybářská chladička, no. Kdyby měl lepší možnosti víc trošku bloku, tak by to vypadalo trošku lépe. No, snad by to vypadalo trošku lépe. Nemůžu soudit. Ale já myslím, že v rámci mých omezených možností to docela jde. Necháme ty dveře takhle otevřené. Nezavřeme jen tyhle zadní. Tě takhle vůně průchozí, tam přece to nikdy se chodí nebude jakože. A myslím, že to je fajn. Tak jo, já si myslím, že tímhle rybářskou chatrč považuji za splněnou. A jelikož to byl vlastně poslední díl z naší Minecraft Alpha série, Minecraft historie, já se s vámi loučím pro touto sérii. A uvidíme se u další části té série, nebo zkrátka budeme pokračovat v betě. A doufám, že se vám celá tato série, ten začáteční Alpha série líbila. Uvidíme se teda, jak jsem říkal, v té betě. A uvidíme, co tam bude nového. Jak jsem říkal, budeme muset začít s novým světem, protože nejsem si jistý, jestli to udělal problémy a pro jistotu pro generaci světa založíme úplně ten svět nový. Já jsem s tímhle světem relativně spokojený, mám tady pěkný baráček, teďka i pěknou rybářskou chatku, která je splněná a samozřejmě jednoduchý majník a trošku jako stromy, trošku jsme to tady zalesnili, než to bylo předtím. Tak jo, já se s vámi loučím, dámy a pánové, a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj!